Pěkný večer, vážení a milí přátelé. Vítejte u otázek a odpovědí Valerie Viktoroviče Pjakina ze 4. května 2020 a já vás nejprve seznámím stručně s obsahem. Prvním tématem je Kyseljov a pomník Krasnova. Dále se bude hovořit o tom, proč se někteří lidé v Rusku chovají protirusky. Jedná se konkrétně o Chamatova, Chabenského a Mironova. Následuje odpověď na otázku týkající se videa z UFO, zveřejněného Pentagonem. A nakonec, jak by mohly všechny národy světa získat svou suverenitu. Já vám přeji příjemný poslech a už pouštím komentátora, který nás všechny přivítá. Dobrý den, Valerii Viktoroviči, zdravím naše vážené diváky a tak dále. Dnes je 4.5.2020. První otázka se týká výroku moderátora programu Vesti neděli, čili týdenní zprávy, vysílaného dne 26.4.2020, který pronesl v rámci reportáže věnované 150. výročí ode dne narození V.I. Lenina. Uvedl výčet osobností dějin, kterým by měl být postaven památník místo těch početných Leninových soch. A v tomto jeho výčtu se ocitl i Piotr Krasnov. A až později, když následovala lavina kritiky v rozhovoru poskytnutém gazeta.ru, novinář vysvětlil, že tento jeho výrok nesmí být chápán doslovně. Uvedu přímo Kyseljovův citát. Ta idea nespočívala v tom, aby byl postaven památník Krasnovovi. Všechny ty osoby byly uvedeny jen jako příklad. Je třeba stavět památníky zcela rozdílným lidem. Potřebujeme jednotnou společnost, která by uznala, že lidé různého významu a různých názorů tvoří smysl naší společné kultury. Je to jako podnos s jídlem, kde je něco slaného, hořkého, ostrého. Naše kultura je tento jediný tác s různými komponentami. Konec citátu. Okomentujte to, prosím. Tak co především je k tomu třeba říci? To přece není nějaký obyčejný novinář ve svém autorském programu. Ten člověk je generálním ředitelem Mezinárodní informační agentury Rusko dnes. Už to je velice závažné, protože on určuje, jak nás budou vnímat ve světě a je to také zástupce generálního ředitele VGTRK, tedy člověk, který reálně formuje informační pole v Rusku prostřednictvím státních sdělovacích prostředků. Takže je to v podstatě člověk zastupující státní politiku. A v důsledku toho potom my, podle toho, jak je tato politika prezentována v hromadných sdělovacích prostředcích, můžeme mluvit o tom, zda jsme či nejsme suverénní. Jaká konkrétní ideologie vládne ve společnosti, oč usilujeme, co odmítáme. A společnost to není žádný guláš, jsou to harmonické, vzájemně provázané aspekty. A tento člověk, který určuje informační politiku, navrhnul určitou řadu státních činitelů. Z lídru Bílého hnutí byli jmenováni Vrangel, Kolčak a mezi nimi i Krasnov. Asi ještě Děnikin. Děnikin asi nepamatuje, ale v tomto ohledu bych rád řekl, že takové figury jako Děnikin a Juděnič si zaslouží daleko více pozornosti a úcty ze strany společnosti než Vrangel nebo Kolčak. Krasnova probereme trochu podrobněji.
Proč? Protože to byli ruští generálové, kteří bojovali za Rusko. A co Wrangel a Kolčak? Kolčak byl při všem svém vlastenectví zuřivý anglofil, vždyť dokonce přísahal věrnost britské koruně. A právě proto z něj interventi udělali vrchního vládce Ruska. To oni ho dosadili. Wrangel byl i při všem svém vlastenectví kulturně orientován výslovně na západ. A postavil se do čela ruského vševojenského svazu. A když takto svou osobou zaštítil založení ROVS a jeho činnost, ROVS, to je ten ruský vševojenský svaz, kterému se Wrangel postavil do čela, jak o tom před chvílí Valerij Viktorovič mluvil. Tak ještě jednou, a když takto svou osobou zaštítil založení ROVS nebo ROVS a jeho činnost a Západ z něho vyždímal, co se dalo, jako z houbičky, tak ho zlikvidovali. A kdo byl označen za viníka, kdo ho zabil, no samozřejmě to byli Stalinovi agenti. S Kolčakem to dopadlo stejně, mimochodem toho byli zabili tak jako tak, ať už by s tím odevzdáním zlata souhlasil či ne, a on to zlato nevydal, stejně by ho zabili. To jen kvůli tomu ho tam ti jeho angličtí pánové dosadili. Ale od této řady se osoba Krasnova liší zásadním způsobem. Od všech těch vyjmenovaných i nevyjmenovaných. No, obzvláště těch, jak jsem říkal, Děnikin, Juděnič, tedy lídrů bílého hnutí. Krasnov je v tomto ohledu unikátní. A toho Kyseljov nemohl citovat jen tak náhodou. Opakuji, že jde o člověka určujícího státní politiku. To znamená, že velmi dobře ví, co byl Krasnov zač a co ho odlišuje od všech ostatních podobných aktérů bílého hnutí. A proč tedy požaduje, nebo třeba i jen navrhuje, vybudovat mu památník, tak především je Krasnov autoritou pro všechny politické síly, které vůbec nepovažují Rusko za stát, pro které jako stát neexistuje. Pro které Rusko neexistuje jako stát, ale jen jako území, které spravuje zahraniční páníček, tak pro ty je Krasnov autoritou. Krasnov? Je zbytečné si nalhávat, že šlo o nějakého vlastence a tak podobně. Ve skutečnosti byl Krasnov obyčejný, osobní odvaha mu nechyběla, ale stát pro něj neznamenal vůbec nic. Takových odvážných lidí je ve světě mnoho, to oni tvoří tu kategorii, která se nazývá žoldáci. A Krasnov byl z tohoto pohledu typickým žoldákem. V tomto ohledu se ničím neliší od těch záporožských kozáků, co vstoupili do služby k tureckému sultánovi, který je usídlil v Benderech. To odtud také pochází ten název Benderovci nebo Banderovci v dnešní variantě a je absolutně nesprávné, když někdo říká, že to nejsou Benderovci, ale správně Banderovci kvůli Stěpanovi Banderovi. Ve skutečnosti tu mluvíme už o 18. století, kdy turecký sultán záporožské kozáky, kteří zradili ruského cara, usídlil v Benderech a řekl jim, živit se budete sami. A jak se máme živit? No jak, dodávejte mi ruské otroky. A tak ti kozáci z Bender prováděli výpady do ruských zemí, maloruských zemí, kudy procházeli ohněm a mečem, brali do zajetí ruské lidi a předávali je jako otroky, tureckému sultánovi. To tehdy již v 18. století se objevilo to označení Benderovci, kteří
přinášely lidem neštěstí. Jde o zrádce z vlastních řad, které považujeme za své, vítáme je a oni nás zabíjejí. Ten termín benderovci, banderovci nevznikl až ve 20. století, ale už v 18. století, to tehdy se ten název objevil. Já jsem o tom, myslím, mluvil v roce 2014, kdy jsem podrobněji osvětloval tyto dějinné souvislosti. A tak to hold bylo zhora dáno, že byl ve 20. století ten termín banderovci oživen díky Stěpanu Banderovi. Zní to skoro stejně, Bandera, Bandera. Takže když Putin mluvil o banderovcích a nevzdělaní úředníci z jeho administrativy to ve stenogramu opravili na banderovce, no, chtěli by opravovat Gasudára, on ty dějiny zná lépe než oni, ti nevzdělanci, kteří ho opravili. Takže jako člověk s osobní odvahou se Krasnov nijak necítil být vázán na Rusko. A proto, když se v Rusku odehrála revoluce, ta říjnová, ne ta únorová, únorová všem umožnila, aby si všichni dělali, co chtějí. Rozběhla se přehlídka suverenit, což se jim velice líbilo. Ale když došlo na říjnovou revoluci a začalo být jasné, že Rusko jako stát bude existovat a žádná v uvozovkách samostějnost, žádný svévolný binec tolerován nebude, že sloužíte-li státu, budete poslouchat, jenže on už si zvykl dělat, co se mu zachce, už nechtěl být součástí silného ruského státu. On toužil po tvrdé ruce, po tvrdém řízení. Vždyť ten Mikuláš II. Byl slaboch, za to císař, ten má tvrdou ruku. A když proběhla velká říjnová socialistická revoluce, tak se Krasnov okamžitě přidal na stranu německého císaře. Vezmi mě do služby, mám tu donské kozáky a všichni ti budeme sloužit. Jen si nás vezmi pod Německo. A když někdo tvrdí, jak bojoval proti bolševikům, kteří byli německými agenty, pro lídry Bílého hnutí nebylo žádným tajemstvím, že bolševici nejsou žádnými tajnými agenty Německa. To v žádném případě. To právě proto se také Krasnov vrhnul Německu k nohám a prosil, dej nám zbraně, my budeme bojovat proti bolševikům. A když německé velení dodávalo zbraně Krasnovovi, ty zbraně, které dali dobrovolnické armádě, tak to bylo pod jednou podmínkou a velení dobrovolnické armády, včetně Denikina, velmi dobře vědělo, co je to za podmínku, že jim ty zbraně dávají jen na to, aby s nimi bojovali proti bolševikům. Tak jakcí tedy byli bolševici agenti Německa? Když právě Německo poskytovalo zbraně na boj proti nim, to byla ta jediná podmínka. A kvůli tomu, aby mohl bojovat proti bolševikům a byl podřízen německému císaři, tam Krasnov šel s tím, že jim bude sloužit. U vás se mi líbí víc, přece vidíte, jak umím bojovat, já svou odvahu se vším všudy dám do služeb německé říše. Jenže mu to za občanské války nevyšlo. Ale potom nastoupil Adolf Hitler a tak mohl jít znovu bojovat s Ruskem. A v té době už k tomu přibyly všechny ty křivdy, že mu nebylo dovoleno se někde v uvozovkách osamostatnit, odtrhnout od Ruska území. On fakticky celý ten cynismus toho Kyseljova návrhu, jen se na tu situaci podívejte. S
stál přece v čele kozáckých jednotek ve Třetí říši. Gruppenführer Škuro, Gruppenführer SS Škuro byl jeho podřízeným. To Krasnov sepsal přísahu věrnosti kozáků Hitlerovi a vyzýval k válce proti Rusku. SS byla uznáno za zločinnou organizaci. Propaganda ideí nacismu, rasové nadřazenosti byla odsouzena už v Norimberku při procesech. To znamená, že ten člověk je nacistický zločinec. A oni říkají, že bychom mu měli postavit památník? Nacistickému zločinci? Jehož zvěrstva tady na ruském území, na území SSR byla zdokumentována. Vyšla najevo. On bojoval za to, aby Rusko přestalo existovat v jakékoliv podobě. Ani v podobě ruského impéria, ani v podobě SSR, aby Rusko přestalo existovat. Jeho cíl byl jen jeden, sloužit Velkoněmecké říši, protože v ní viděl sílu. Celý svůj život zasvětil službě Německé říši. Mám na mysli celý život po revoluci od roku 1917. To byl jeho cíl, byl štěstím bez sebe, když začala válka proti Rusku a jeho služby se opět Německé říši hodily. A Kyseljov je šéf informační agentury VGTRK Ruska, která reprezentuje Rusko v zahraničí. A on vyzývá postavit památník člověku, který likvidoval Rusko. Jak to máme chápat? Naši otcové a dědové umírali za to, aby ubránili existenci Ruska. Uhájili naše právo žít v této zemi. Kozácké SS jednotky bojovaly za to, aby Rusko přestalo existovat, aby Rusové jako národ byli zlikvidováni. A jemu památník? Jak se tohle může slučovat? No zcela jednoduše ukazuje to, že Kyseljov stojí na straně těch politických sil, které si nepřejí existenci Ruska v žádné podobě, ať už mluví o vlastenectví, jak jen chce. Ať říká, co chce, tak zastupuje zcela jinou politickou sílu. Zastupuje stejnou sílu jako Krasnov, usilující o to, aby Rusko přestalo existovat v jakékoliv své podobě. Kyseljov se zabývá nacistickou propagandou. Jednalo se o jasnou výzvu ke genocidě ruského národa. Vždyť my přece víme, že památníky jsou vedením propagandy přes monumenty. A ta prokuratura, která trestně stíhala lidi za fotografie z vojenské přehlídky vítězství, je teď slepá a hluchá na obě uši, ničeho z toho si nevšimla. Zatvrzele to přehlíží, tu výzvu, tu jeho konkrétní propagandu nacismu. To samé se děje u nás, samozřejmě v našich menších poměrech, ale to samé, my zde již pomník vlasovcům máme v Řeporyjích. To je jenom moje malá poznámka a pokračujeme. Tady je naše prokuratura hluchá a slepá, ovšem pokaždé, kdy je zapotřebí dusit ruský národ, tak je v pohotovosti. Jen si to vezměte. Je zapotřebí zlikvidovat náš zdravotní systém? Tak prokuratura, zneužívající svou pravomoc, pronásleduje doktory. Je zapotřebí likvidovat vzdělávací systém? Tak prokuratura učitele likviduje doslova jako třídu. Prokurátoři běhají po školách a vysvětlují, vy nemáte právo, jaké zvonění, jaké vyučování. Jen fán, veselá zábava a vy musíte být pro žáky jejich lokajíčky, šašky.
Ta prokuratura ve všech případech, když žák zmlátí svou učitelku, postaví se prokuratura na stranu toho žáka. Vždyť ta učitelka ho psychicky tak týrala, že mu nezbylo, než ji zmlátit. To fakticky dospělé dítě zmlátilo ženu téměř penzijního věku, ale podle názoru prokuratury je vina učitelka. On se nechce učit, ale může za to učitelka. On se přece chová sociálně. A tak dostali lístky do cirkusu a dostalo se mu kolektivní omluvy. Chuligán zaútočí na člověka a ten mu to vrátí. Myslíte si, že prokuratura potrestá toho chuligána? Ne. Prokuratura potrestá toho člověka, který se ubránil. Vy jste si dovolil zaútočit na člověka z mé společenské třídy. Prokuratura vždy bojuje proti lidem. Což pak je to náhoda? A vzpomeňme si na to, jak byl Putin nucen oddělit od prokuratury vyšetřovací výbor. Kam se ti prokurátoři rozběhli? Do zahraničí. Ukázalo se, že prokurátoři ve velkém zastřešovali obchod s narkotiky, prostituci, hazardní hry. A navíc tu v Rusku už jeden památník máme. Pouhých pár kilometrů od stanice Vyšenskaja, kde žil Šolochov. Čí je to památník? Památník Krasnovovi. Stojí tam monument propagující nacismus a rusofobii a prokuratura si toho doposud nevšimla. Prostě to nevidí. Ale za to památníky Stalinovi nebo Ivanu Hroznému, no to ne, ty jsou nežádoucí. A proč? Stalin fašisty porazil a něco takového přece prokuratura nemůže dopustit. Náš ministr financí je Siluanov. Přece vidím, jak ty porady neustále probíhají. Potřebujeme peníze na silnici, musíme obnovit infrastrukturu po povodni. Já neříkám, že ne, vyčlením vám je v prosinci. Ale to je konec roku a v zimě se přece stavět nedá. Ale to je váš problém, tak to dáme do nevyčerpaných zůstatků. Probíhá projekt rozvoje severu, to je velice důležitý projekt. Je to s ohledem na suverenizaci Ruska strategický projekt. Je nutné provést práce zpevňující dna v přístavech. Dám vám peníze v listopadu, v prosinci. Vždyť je to tam kromě 2 měsíců zaledněné a nedá se plout. Ale to je váš problém. Když nechcete, tak žádné peníze nebudou a zase to skončí v nevyčerpaných zůstatcích. A tak to je to se vším, škodit neustále a všude. Kolik jen vydal Putin nařízení za dobu trvání té koronavirové krize? Vždyť to ministerstvo financí blokuje všechno, překrucuje to všechno a provádí špinavosti, kde to jen jde. Mluvíme o suverenizaci Ruska, že? O tom, že je to suverénní stát, který má suverenitu. Jen se podívejte na tu informační politiku, na tu finanční politiku. Tak proč se divíme jednání prokuratury a soudu? Čemu se divíme? Když vedou jednu a tu samou politiku, politiku genocidy ruského národa a likvidace ruského státu. A to zcela otevřeně, každodenně. Říkají nám, podívejte, vždyť to jsou vlastenci. Oni sami prohlašují, že jsou vlastenci. Byl jeden z takových v uvozovkách vlastenců nedávno v pořadu u Solovjova a tam prohlásil, kdy armáda přichází o svou bojeschopnost a neochvějnost? Kdy propadne panice, když mají západní armády ztráty 25%, zatímco ta ruská až při 75% ztrátách? A všichni tam stojí a nikdo tomu zmetkovi neplivnul do ksichtu a neřekl mu, že je špinavec.
I jeden ruský voják v poli, jakých 25%, jakých 75%. Což pak v brestské pevnosti, když tam zbylo 75%, tedy 25% lidí, ti lidé tam bojovali až do konce, a což pak těch 28 pamfilovců mělo ztráty 75%. U nás každý voják na svém místě bojuje až do konce. Už v 18. století mluvil Fridrich II. O neochvějnosti ruského vojáka. Ruského vojáka nestačí zabít, ještě je nutné ho povalit. Už tenkrát uznávali, že Rusové bojují až do konce. Žádné ztráty ruskou armádu nedokážou odrovnat. Když se nám pokouší argumentovat druhou světovou válkou, velkou vlasteneckou válkou a poukazují na zajatce a tak dále, a jak je možné, že v brestské pevnosti bylo 13 generálů a přitom se její obrany chopili kapitán a major? Naším problémem nebylo to, že by ruský voják či ruská armáda přicházela o svou neochvějnost, což pak ruská armáda, druhá úderná armáda po zradě Vlasova, přestala bojovat? Přestala snad bojovat proti vpádu pozemních hitlerovských intervenčních vojsk? Ne. Jenže je neměl kdo koordinovat, takže nemohli plně ovládnout bojové pole. Velitel je nechal na pospas a oni na svých místech zahynuli, protože je zradil jejich velitel. A když mluví o tom, jak byl zrazen SSSR, tak staví rovnítko mezi zradu partajní sovětské nomenklatury a dělníka stojícího u stroje. Ten, co pracoval u stroje, u něj stál a stojí dál. Pokud vyrobí zmetek, tak si to zodpoví. Tak jak mohl u toho pracovního stroje zradit? Ty řídící procesy, které řídila partajní sovětská nomenklatura, byly zaměřeny proti tomuto pracujícímu. On tedy zrazoval sám sebe? Takže za bankrot, když si vezmeme jednoduchý příklad. Máme nějaký podnik, který jeho šéf řídil tak mizerně, že ten podnik zbankrotoval. Takže za to mohou ti pracovníci, co pro něj dělali, nebo to bylo tím jeho řízením? A někteří ti v uvozovkách vlastenci nám teď podsouvají, že to pracující jsou vini. No tak jsme zbankrotovali, no tak vás to zasáhlo nejvíce, zatímco on sám se z toho dokázal nějak vykroutit. Ten vedoucí zřejmě. Ne, ruská armáda se vždy vyznačovala neuvěřitelnou houževnatostí. A ať už byly ztráty jakékoliv, ruská armáda nikdy o svého bojového ducha nepřišla. To je hnusná pomluva, paskvil, lež očernující nesmrtelné hrdinské činy našich otců a dědů, kteří ubránili naši vlast v bojích velké vlastenecké války a v dalších bitvách za celé trvání Ruska, za veškeré dějiny Ruska. Je to špinavá pomluva a nikdo mu to do očí neřekl. Mluví o panice při 25% ztrátách v západních armádách, ten člověk to tak řekl. A co Ardeny v roce 1945, kde proti Američanům zaútočili mladíci z Hitlerjugend a staříci z Volkssturmu? Americká armáda svými zdroji tuto armádu převyšovala ve všem. A její vojáci měli hned jasno, vůbec neuvažovali o tom, že budou bojovat. To bylo vyloučeno. Existovaly pro ně jen dvě možnosti, vzdát se do zajetí nebo vzít do zaječích. To v uvozovkách hrdinství americké armády není žádným tajemstvím. Projevovalo se kobercovým bombardováním německých měst, co ty Drážďany a co svržení jaderných bomb na Hirošimu a Nagasaki, kobercové bombardování Tokia, co ten napalm používaný proti civilistům v Koreji.
otravné látky a bombardování civilního obyvatelstva ve Vietnamu? Co ten masakr v My Lai, kde hrdiní američtí vojáci ukázali, jak si to dokážou vyřídit s bezbrannými ženami a dětmi? Jakých 25%, když jde o americkou armádu, proč je opěvujete? My tu máme mnoho různých v uvozovkách náruživých patriotů, kteří pomlouvají naši vlast, naši minulost. A takovýmto jezuitským způsobem překrucujícím naši minulost. Snaží se nám vnutit kult zrádců. Vždyť čím to na Ukrajině začínalo? Že všechny vrstvy společnosti musí mít svůj hlas, tak proč bychom nepostavili památník Banderovi? A k čemu to vedlo? Kult zrádců snaží se nám vnutit kult zrádců. Vnucují nám, že naše armáda jen tak sama o sobě upadá do paniky, když je z boje vyřazeno 75% vojáků. A co Prochorenko, který na sebe zaměřil palbu v Sýrii? Kolik jich tam padlo? A on snad spanikařil? A co náš letec Filipov? To máte za kluky. Jak je to možné? Jak je možné takto očerňovat lidi? Tady je máte. To jsou hrdinové. Sama pravda života, to jejich hrdinství dokazuje. A v tom studiu u Solovjova mu nikdo do očí neřekl, že je hajzl a svině. Všichni se nadchli, ano, to je pravda, to je hrdinství, on tak pěkně mluvil o ruské armádě až při 75% a že ruští vojáci vždy bojují až do konce. Neustále nám vnucují kult zrádců. Proč zazněl Krasnov? Není o něm slyšet tak moc jako o Vlasovovi. A tak ho pěkně opatrně aktivizují přes jeho literární tvorbu, přes jeho cestovní zápisky. Nebyl v tomto ohledu úplně bez talentu, i když žádný spisovatel to také nebyl. Přesto svou literární tvorbou zanechal určitou stopu. Ale on v podstatě nikdy nevnímal Rusko jako stát. A když tvrdil, že Hitler jde Rusko osvobodit, jako to udělal Alexandr I. ve vztahu k Prusku, tak to bylo tvrzení pro hlupáky. Bylo to určeno hlupákům, aby šli bojovat proti své rodné vlasti, proti svému vlastnímu rodnému národu. Protože skuteční vlastenci, i když se nestotožňovali se sovětskou mocí, do Hitlerových služeb nevstoupili. Šli bojovat do americké armády, britské, francouzské armády. Vstoupili do francouzského odboje, ale proti své vlasti bojovat nešli. A Krasnov šel do boje proti Rusku hned po velké říjnové socialistické revoluci. A opakuji, že on velmi dobře věděl, že bolševici přišli Rusko zachránit. Přesto okamžitě přeběhl k Němcům. Dejte mi zbraně, já vám pomohu vypořádat se s bolševiky. Společně je porazíme. Jen nás vezměte k sobě z toho strašného Ruska pod své řízení. Nám je německý páníček dražší a milejší než ten ruský. To všechno Kyseljov velmi dobře ví. Ale on sem potřebuje implantovat ten kult zrádce. Kult zrádce. Dá se diskutovat o tom, zda by měl stát památník Kolčakovi nebo Vrangelovi. Diskutovat. Ale i
jen diskutovat nebo dokonce navrhnout, že by měl být Krasnovovi postaven památník? Co to musíte být za neřáda, hajzla a špínu, abyste o tom vůbec uvažovali? Naše dějiny jsou všelijaké. Měli jsme tu i občanskou válku. Ale ta občanská válka také odhalila, kdo je člověk a kdo tak jen vypadá. Velkokníže Alexandr Michajlovič i bez ohledu na to, že jeho bratři byli zastřeleni, chápal nutnost bolševických státních kroků a podporoval bolševické Rusko. Podporoval ho. On, člen carské rodiny, který přišel prakticky o všechno, přesto zůstal ruským vlastencem. A pak tu byl Krasnov, který celý svůj život od roku 1917 zasvětil likvidaci Ruska, aby neexistovalo v žádné podobě. Tak taková je to situace, to není žádné neškodné prohlášení. Jednalo se o zkoušku, zda to ten ruský dobytek sežvíká, ten kult zrádců, který mu vnucujeme, nebo zda ne, nedělejte si žádné iluze o vlastenectví pana Kyseljova. Už jen za tu jednu větu s návrhem postavit památník Krasnovovi za ním měla přijít prokuratura. A přišli? Všimli si ti lidé z prokuratury snad toho památníku Krasnovovi, který tam stojí už celé roky, vždyť je to monumentální propaganda nacismu a rusofobie. Přivážejí tam kozáky a říkají jim, podívejte se, kdo vám má sloužit za příklad. To je váš dějinný a duchovní vzor. A čím budou ti kozáci, kteří si z Krasnova udělají vzor? Budoucími bojovníky Majdanu, ze kterých se budou rekrutovat ty kárné bataliony, které byly vychovány na příkladu Stěpana Bandery na Ukrajině. Probíhá formování kárných batalionů. To je konkrétní místo monumentální propagandy nacismu a rusofobie, ale prokuratura to nevidí, zarytě to nevidí, nechce to vidět celé ty roky. Zato my mluvíme o tom, že tu je způsob, jak překonat všechny nesváry ve společnosti, jak překonat ty korporativní bariéry, jak vytvořit sabornost, soudržnost v celé společnosti, jak najít společnou řeč mezi různými vrstvami, aby nebyla válka a obzvláště ne ta občanská. A prokuratura prohlásila tuto práci za extremistický materiál a mnoho dalšího a soud s ní souhlasil. Takže když my říkáme, že Rusko musí existovat, že má být velikým, že nesmí být porušovány zákony, tak to prokuratura prohlásí za extremismus. A propagandu nacismu ne? Fotografie z vojenské přehlídky vítězství prokuratuře tak leží v žaludku, že s veškerou silou zákona, co si to dovolujete ukazovat fotografie z vojenské přehlídky vítězství? A že tam stojí památník nacistickému zločinci, to nic není, to je OK. Nesmíme si nalhávat, že v naší společnosti je všechno růžové. Máme tu zcela konkrétní představitele v uvozovkách elity, kteří zuřivě nenávidí Rusko, nenávidí ho na biologické úrovni iracionálně a jsou ochotni přetvařovat se za ruské vlastence, jen aby to Rusko zlikvidovali. Kyseljov je toho konkrétním příkladem. Nebo ten vlasteneček v tom pořadu Solovjova. Speciálně ho nejmenuji. Proto, jak říkal Julius Fučík, lidé, bděte. Malé upřesnění ve stanici Jelanskaja, také v Šolochovském okresu. Já jsem říkal nedaleko, ano, 20 kilometrů od stanice Vyošenskaja stojí ten památník Krasnovovi.
Já jsem nechtěl říkat úplně přesné místo, jen ať se lidé podívají, ať si to najdou. I na snímku z vesmíru je mimochodem ten komplex vidět, říká komentátor. Přejdeme ke druhé otázce. Vážený Valerij Viktorovičí, covidu už mám plné zuby, proto se ptám na něco jiného. Chamatova v seriálu Zulejcha, Chabenský v Sobidoru, Mironov, který nevěděl nic lepšího, než položit tu svou otázku Putinovi v době skandálu se Serebrenikovem, Nevzorov u Dmitrie Gordona, ti všichni se narodili, vyrostli, učili a lidé se z nich formovali v SSSR a stále žijí v Rusku, tedy kromě Gordona. A tak se ptám, jak je možné dělat to, co oni a jim podobní, všechny je jmenovat nebudu, co dělají nyní? To se prodali za peníze, nebo jsou s prominutím natolik tupí, že nechápou, co dělají a říkají? Co se to stalo a stále děje s lidmi? A co se stalo s takovými, jako je Čubajs, Gajdar a další takový, říká Valerij, kteří, když se prodrali k řízení Ruska, udělali všechno možné, aby zlikvidovali jeho obyvatelstvo a jeho zdroje předali do vlastnictví zahraničnímu páníčkovi? Vždyť mimochodem na rozdíl od Chabenského, Čulpan Chamatové a dalších, to formování Čubajse a všech, kteří se podíleli na té přestavbě a reformách, formování samotného Gorbačova a všech, kteří s tou přestavbou začali, aby Sovětský svaz nebyl, byl zlikvidován, probíhalo v SSSR, dá se říci, že v období rozkvětu Sovětského svazu oni sami od SSSR dostali všechno, bezplatné vzdělání a všechno to ostatní, přitom se sami postarali o to, aby o tohle všechno obyvatelstvo Ruska připravili. Takže sami od Ruska všechno dostali a vynasnažili se, aby o to všechno ruské obyvatelstvo připravili. Řekneme-li to primitivně, tak každý člověk je produktem svého informačního zajištění. Stejně jako je to ku příkladu u počítačů. Jak toho člověka vychováte, takový bude. A už v sovětské době, jak zpívala skupina Nautilus Pompilius, nás tak dlouho učili milovat své tvé zakázané ovoce. Ta písnička se jmenuje Goodbye Ameriko. A skutečně je to učili. Píšeme o tom mimochodem v práci Západ a SSSR, o tom, jak ve skutečnosti probíhala studená válka. Reálně to učili, reálně takto vychovávali lidi, aby nebyli orientováni na svůj stát, na vlastenectví, ale na zradu zájmů svého státu, aby sloužili zahraničnímu páníčkovi, aby se spokojili s osudem otroka zahraničního páníčka jako se svým nejvyšším úspěchem. O to také potom usilovali všichni ti Čubajsové a Gajdarové i všichni ti ostatní. A likvidace systému vzdělání a výchovy, ta výchova kvalifikovaného spotřebitele, tak to vychovali kvalifikovaného spotřebitele a ten žádný stát nepotřebuje. Kvalifikovaný spotřebitel v podstatě nemůže být společnosti ničím užitečný, není schopen ubránit svůj rodný stát a Západu zase není k ničemu, když nevyrábí materiální zdroje. Jestliže z vás není žádný užitek a ten užitek spočívá jen ve výrobě materiálních zdrojů, ve výměně těchto zdrojů, kontrole nad těmito zdroji, to přináší užitek. Jenže spotřebitel nic nevytváří, spotřebitel má za úkol jen jediné, zničit subjekt určený k likvidaci. Evropa a západní svět jsou určeny k likvidaci, proto tam vychovávali spotřebitele,
A nyní, vždyť proč tam neustále vozili zahraniční pracovní síly, pracovníky do zemědělství? Protože ti lidé už si zvykli na jiný život, příliš se v práci nenamáhat. Jejich potřeby jsou degradačně parazitní. Oni jen parazitovali na okrádání celého světa a v důsledku toho, když teď přišli migranti, jsou bezmocní. Nedokážou nic udělat, protože migranti žijí podle jiných pravidel. A ti kvalifikovaní spotřebitelé již nejsou schopni ubránit svůj stát. I Rusko chtějí zničit, to proto tady přeměňovali a přeměňují vzdělávací systém tak, aby vychovával kvalifikované spotřebitele. Jakmile tu budou sami kvalifikovaní spotřebitelé, tak už si jen přijdou vzít zdroje, a ti kvalifikovaní spotřebitelé jako bezdomovci pochcípají někde na smetišti. Toho spotřebitele přece krmí jen do té doby, než zničí objekt. A k tomu, aby vychovali takové kvalifikované spotřebitele, potřebují příslušné informační prostředí. Takže ti lidé, kteří nejvíce odpovídají vytvoření té situace, za které bude stát rozložen, bude přicházet o svou vnitřní stabilitu, tak právě takoví lidé musí být vydržováni. Takovým je umožněno, aby natáčeli filmy, aby formovali veřejné mínění. Nyní se opět blíží 9. květen. Vždyť všechny ty nové filmy o velké vlastenecké válce, to je hrůza. A ti takzvaní patrioti jich natočili celou hromadu. Díváte se na ně a říkáte si, zač ti lidé vůbec bojovali? S jakou láskou a jemnocitem jsou tam vykresleny obrazy hitlerovské třetí říše, nacisté? A jací ubozí křupani, komouši bojují, kdo ví za co, za jakousi špínu? Stalin je utiskuje a oni mu stejně slouží, NKVD jim dává zabrat a oni ještě bojují. Zač vůbec bojují? Tyto filmy, ta nová produkce nevychovává k vlastenectví. Vychovávají k tomu, aby ti lidé byli znechuceni svou vlastí, ale to se přece všechno točí za státní peníze. O tom, jak probíhá válka, se dočtete v práci Válka. Proto není divu, že tu máme takové lidi. V našem státě nemáme informační suverenitu, nebyla u nás definována informační politika. Ta potřeba, sám život prokázal, jak je potřebné přijmout ty Putinovy změny v ústavě. Ale někteří proti nim vystupují. Kdo? Ti kvalifikovaní spotřebitelé, kteří žádný svůj stát nepotřebují. Kteří nepotřebují vzdělání, zdravotnictví a stojí jen o nikdy nekončící zábavu. Fun, anglicky zábava. A jen se podívejte, jak silně jsou zastoupeni u řízení. Všichni ti Siluanové, ekonomika, informační prostředí, Kyseljov a mnozí další a další. A kdo teď formuje kulturu? Ti vyjmenovaní lidé. Takže ta otázka toho konceptuálního sebeurčení Ruska, ideologické vymezenosti, státní ideologie Ruska, je otázkou, která měla být vyřešena ne včera, ale předevčírem. Tyto otázky je nutné vyřešit. Všechno to je taková historická anekdota, skutečný příběh. Na jachtě se Mikuláš II. Ptá námořníka, co je to dvouhlavý orel? Zrůda, vaše veličenstvo. Nemůžete mít dvě hlavy hledící na různé strany. To směřování musí být jednoznačné. Sovětský erb byl konceptuálně vymezený a vyjadřoval globálnost politiky. A to rozdvojení
Uvnitř rozdvojené carství zahyne. A my se takto stále rozdvojujeme, je třeba se vymezit a potom nebudou takové příklady. To vymezení bude konkrétní, buď stojíš za státem, za svou vlastí, nebo jsi kosmopolita, tak jeď tam, kde tě budou živit. Problém je ale, že je živí jen tady, aby škodili tady. A o tuhle možnost je musíme připravit. Další otázka. Napovězte prosím to video z UFO zveřejněné Pentagonem a prohlášení, že dané video je pravé. To je příprava k nové etapě globalizace a konkrétně ke vpádu mimozemšťanů. Valerij se směje. V jehož důsledku se všechny státy budou muset spojit, aby se vypořádali s novou hrozbou? Ne, je to poněkud jinak. A opět se vracíme k začátku toho koronaviru. Epidemie ve svém důsledku mění svět, vedou k přestavbě řízení států a národů, k přeměně ekonomiky států a národů, ale sami o sobě jsou ty epidemie neřízené, samovolné. A to se stalo pro nadnárodní řízení pokušením, aby samo pod rouškou epidemie provedlo žádoucí globální metamorfózy, přestavbu mezinárodních vztahů, státních zřízení ve světě, přenos center koncentrace řízení ve světě, přerozdělení výrobních kapacit na planetě Zemi, navrátilo některé ty kapacity do některých států, přeneslo některé výroby do jiných států. Je-li toho všeho možné dosáhnout kontrolovaně, tak nadnárodní řízení bezesporu tuto šanci využije. A předtím, než se rozhořela tato pandemie po celém světě, byly provedeny zkoušky a tak říkajíc místní cvičení. Tady si můžeme připomenout MERS, SARS, horečku Ebola, Zika virus. To všechno byla lokální cvičení před provedením této globální operace. Aby tato operace byla úspěšná a proběhla potřebným způsobem, byla připravena určitá informační složka, platforma. Na jejímž základě se Čína měla stát centrem koncentrace řízení, podstatně se měly zlepšit pozice Íránu a USA měly být přeformátovány, aby se z mezinárodního četníka působícího na nadnárodní úrovni proměnili v národní stát, kam se vrátí část výroby. A v tomto ohledu to mělo v USA proběhnout podle scénáře, o kterém jsem již mluvil, že USA byly na tu epidemii připraveny nejlépe, Trump by díky tomu byl na koni, podívejte se, jak jsem to všechno zařídil, i když tihle lidé mi neustále házejí klacky pod nohy, musíte mě podpořit ve volbách. Byl by zvolen a dále by vše běželo podle plánu. Jenže americká státní elita, která slouží jako nástroj globálního řízení, sleduje při tomto nadnárodním řízení své zájmy. Oni si chtějí zachovat to parazitování na celém světě, na zdrojích celého světa, a proto vyhlásili Trumpovi totální válku. A plán dostal trhliny. V USA se rozběhla plná, jak bych to řekl, ten plán se tam úplně zvrtnul v důsledku vzdorování státní elity. A státní elita USA zorganizovala pandemii koronaviru, toho COVID-19, u sebe ve státě, aby díky tomu svrhla Trumpa.
a rozhořel se zuřivý boj. Navíc jsou všechny důvody se domnívat, že v USA byla na některých místech použita biologická zbraň. Budoucnost ukáže. Zatím je těch informací příliš málo, aby se o tom dalo mluvit s jistotou, zda to tak skutečně bylo či ne. Ale důvody domnívat se, že tyto zbraně použity byly, už existují. Americká státní elita se ze všech sil brání tomu svému odstřižení od světových zdrojů a globální elita se zase v tom boji snaží dosáhnout cíle, aby USA byly přeformátovány do nějaké podoby národního státu, který by byl rozložen podle příkladu SSSR, ale na rozdíl od toho, jak to dopadlo s ním, byl znovu poskládán v jiné podobě. Proto tam je za globální řízení dosazen Trump. A co se děje? Tak třeba Biden. Jeho syn se soudí s prostitutkou. Sám Biden čelí obvinění ze sexuálního obtěžování. Když se podíváme na všechny ty předchozí precedenty, na kterých se neuvěřitelně podepsala ta organizace MeToo, tak zač byli ti lidé odsouzeni? Že se někde někomu kdysi zdálo, že byl zneužit. Dokázat nic nemohu, svědky nemám, ale přece říkám, že to tak bylo. Vždy byl vyvinut silný tlak na soud a obžalovaný byl odsouzen. Ale s jednou podmínkou. Dotyčný člověk buď musel být orientován na Trumpa, nebo být součástí jeho týmu. Potom MeToo už nepotřebovalo žádné další důkazy. My tu bráníme ženy a muže je třeba dusit. Absolutní hysterie. S ohledem na Bidena vše probíhá zcela jinak. Za prvé, v případě Bidena existují důkazy, existují dokumenty, navíc je k dispozici telefonát matky oběti, která volala do celonárodní show Larry Kingovi. To vše je k dispozici. A jak se chová MeToo? Vzhledem k tomu, že je takto odpisován představitel státní elity, jejich vlastními metodami, tak se všichni na Bidenovu obranu spojili proti oběti. Taková je to metamorfóza, je totiž jedno, co a jak se stalo, protože DAF je sešlost lidí, kteří žijí podle tradic a přebírají názory autorit a jeho historická paměť se omezuje jen na přítomný okamžik plus minus 2 týdny. Takže šlo jen o přesměrování davu na předmítů, bránila ty oběti sexuálního obtěžování a teď zase brání pachatele. Otočit to vůbec není žádný problém, stačí peníze a zaplacení lidé vyjdou z plakáty, budou protestovat a tak dále. Takový dav vždy dokážou dát dohromady, jen se podívejte, jak to bylo. Na Ukrajině platili lidem peníze a někteří hlupáci si tam přišli zaskákat i zadarmo. Ale ta hlavní síla, ta kostra udržující Majdan, přece pracovala výlučně za peníze. Mnozí si tam stále jezdili vydělávat i z ostatních regionů státu. V celém světě jsou tyto manifestace typu mýtů placené. Potom se k ním připojí i určité množství popletených lidí, dělajících to s přesvědčením. To je skvělé. A když se nepřipojí, tak se nic neděje. Manifestace bude o něco menší. Globalistům se tak úplně nedaří zabraňovat těm problémům, kterým čelí Trump. Ten odpor je kolosální a hlavní úder americké státní elity směřuje na Rusko a postsovětské republiky. Tady to potřebují prorazit, tady leží kořen toho všeho, proto když se Putin obracel na lidi s tím, že se jedná o válku,
Tak je to třeba chápat v přímém slova smyslu, je to válka, musíme to ustát. Protože pro americkou státní elitu není Rusko ničím jiným než územím bohatým na zdroje a jeho obyvatelstvo není potřebné, takže má být likvidováno stejně, jako se to dělo v 90. A potřební lidé tu jsou. Čubajs je stále usazen v Rosnanu a prská vzteky, že se mu to zdravotnictví nepovedlo zlikvidovat úplně. A že Rusko má stále nad čem začít stavět a bránit se. Nepovedlo se mu zlikvidovat víc lidí, páníček je s ním nespokojen. Je to třeba Siluanov, který nevyčleňuje včas peníze na realizaci strategicky důležitých. Projektů. Ale oni přece nespadli z nebe, jsou důsledkem rovnováhy. Každá vláda je vyjádřením rovnováhy vztahů mezi klanově korporativními skupinami, které realizují procesy řízení. A oni mají v rukou páky k řízení všech národohospodářských procesů, ekonomických procesů, k řízení armády. Tu rovnováhu pozorujeme ve vládě. A podpindosníci jsou připraveni zlikvidovat náš stát. Jsou připraveni zlikvidovat lidi, jen aby se zavděčili svému páníčkovi a povedlo se jim všechno zničit. V Rusku probíhá ten střet nejintenzivněji a podpindosníkům se nedaří zavděčit se páníčkovi. Prostě se jim to nedaří. Každý den se rozhoduje, každý den má svůj význam. Je nutné získat čas, aby ten dav v USA udrželi, aby udrželi jeho orientaci na Trumpa. Aby se nesesypalo řízení v USA, protože jestliže se to stane, tak to tam může vést k nepředvídatelným následkům. Protože se tam rozpoutá válka všech proti všem. Ta společnost je takto sformovaná, takže co jiného jim zbývá? Vždy ten dav drží v poslušnosti a ovládají přes existenci společného nepřítele. Ten nepřítel v podobě Ruska je permanentní. Ať se děje cokoliv špatného, vždy za to může Rusko. Nepřítel v podobě Číny je také permanentní. Za všechno nyní může Čína a Rusko, Rusko a Čína. Je tu i něco pozitivního. Jestliže teď přežijeme, tak uložíme Číně kontribuce. No, v tom horším případě jim nevrátíme jejich investice do našich amerických akcí a v tom lepším případě si necháme od nich zaplatit celý náš státní dluh. To je v uvozovkách celé. Takže Valerij Viktorovič má zřejmě na mysli to, jak uvažují Američané, americké státní elity nebo asi i globalisté a pokračuje. Ale to nestačí. Je třeba ten dav nějak udržet. Ale jak? Hollywood má velmi silně rozpracované téma mimozemského vpádu, mimozemského zla. A hleďme, Pentagon publikuje takové materiály. Zatímco o tom budou debatovat, omílat to, dny budou ubíhat. A americká státní elita nemá takovou zdrojovou stabilitu při řízení dlouhodobých procesů. Ona je silná ve vysokofrekvenčních procesech, rychlost je jejím triumfem, protože je operativní, je organizovaná strukturně a bezstrukturní řízení je nízkofrekvenční a je roztažené v čase, proto je nutné protáhnout ten čas. A to se teď provádí prostřednictvím takových vhozů. Roztahuje se čas, zatím u lidí vzbuzují dojem, že tu je jen jeden člověk, který je může před vším ochránit. A kdo jiný by to měl být? Biden? Jen se podívejte na tu trosku. Takže tohle všechno sleduje jeden cíl, udržet všechny procesy ovladatelné.
Nedovolit, aby se to všechno zvrhlo do chaosu a zmatku. A americká státní elita to nechápe. Oni nechápou, že jestliže zrealizují všechny své plány, bude to znamenat chaos. Totální chaos, který ohrozí samotnou existenci civilizace na planetě Zemi. To je velice závažná věc. Ale oni to nechápou, stejně jako to nechápou rasionští podpindosníci, kteří se všemožně snaží zavděčit USA, jako to nechápou všichni ti Siluanové, Čubajsové, Kiseljevové a tak dále. Oni chtějí sloužit svému zahraničnímu páníčkovi a nám vnucují kult zrádců. Vlasova se protlačit nedaří, tak to zkusíme s Krasnovem. O něm toho lidé moc nevědí. Byl to bílý generál, pojďme ho tam strčit, toho hitlerovského lokajíčka, který vyzýval k likvidaci našeho státu. A ještě jedna otázka. Valerii Viktoroviči, když vidím, jak globální prediktor ovládá všechny státy i národy, tak docházím k závěru, že všechny ty státy světa mohou dosáhnout své nezávislosti jen v případě ztráty kompetencí uvnitř globálního prediktora kvůli kádrovému hladu. Nedostatek lidí na úrovni Kissingera rovná se ztrátě řízení. Mohl byste nazvat způsoby, jakými by všechny národy světa mohly získat svou suverenitu? To, že někdo přijde o své řízení, automaticky neznamená, že ho získá někdo jiný. To vůbec ne. Z dějin mořeplavectví je známo dost případů, kdy vzbouřená posádka plachetnice hodila přes palubu kapitána a důstojníky a znamenalo to i její konec. Mysleli jsme si, že tu loď umíme řídit a ono se ukazuje, že to neumíme. Kam a jak plout, kdy vytáhnout jaké plachty a loď tak plula do záhuby společně s nimi. S ohledem na globálního prediktora je ta situace podobná. Globální prediktor řídil státy a národy celá staletí a snažil se o to, aby ty státy a národy, které se ocitly pod jeho řízením, nezískaly kompetence, díky kterým by dokázali řídit svůj národní stát nebo nějaký nadnárodní svaz mimo vliv globálního prediktora. Existuje pouze jeden stát, který má takovou úroveň kompetencí v globální politice a konceptuální moci, a tím je Rusko. Jenže Rusko není na státní úrovni plně suverénní. Rusko se na státní úrovni v mnohém nachází pod vnějším řízením. Ruská ekonomika je v mnohém navázána na vnější řízení. A v souladu s tím, jen si představte tu současnou situaci, pokud globální prediktor přijde ve světě o své řízení, tak kdo se automaticky toho řízení chopí? Jediný reálně mocenský subjekt, kterým je americká státní elita, protože jejich systém řízení je takto nastaven, jenže americká státní elita nechápe globální politiku a proto to může pro civilizaci na planetě Zemi znamenat konec. Takže úkol spočívá v tom, aby státy a národy získaly určitou subjektnost ve svém státním a nadnárodním řízení. A smyslem toho manévru s koronavirem, covidem ze strany globalistů je poskytnout národním státům zdrojovou stabilitu do takové míry, aby nadnárodní řízení ze strany americké státní elity nebylo pro ně tak bezvýhradně likvidační. Takže státy a národy, ty historické státy,
které se sformovaly, musí do určité míry obnovit své kompetence, aby to dokázali ustát. A zároveň, aby tyto státy a národy, například Evropa, kde jsou připraveny k tomu, aby tam byl zřízen Evropský islámský kalifát, dál kráčely svou nalinkovanou cestou. Aby v tom okamžiku, kdy proto budou vytvořeny podmínky, bylo možné ten Evropský islámský kalifát uskutečnit. V tom spočívá smysl té pandemie koronaviru, připravit státy na tento manévr, protože globální prediktor nechce předat řízení planety Země ruské konceptuální moci. Nechce. Jedná se o rozdílné světonázory. Globální prediktor, to znamená tavící kotel, ve kterém nebudou žádné národnosti a žádné národní kultury. A ruský svět předpokládá zachování všech národů se zachováním jejich kultury a rozvojem jejich národních kultur. To jsou dva rozdílné přístupy, konceptuálně rozdílné přístupy. A proto je nyní globální prediktor, aby nepřišel o své řízení světových procesů, nucen v té či oné míře, tak či onak obracet se na Rusko a umožňovat mu obnovovat svou státní suverenitu, aby za něj řešilo část úkolů, aby svět neupadl do chaosu. Odpovídá to zájmům Ruska? Bezesporu odpovídá. My nepotřebujeme chaos, ve kterém by zahynula celá civilizace země a chceme obnovit svou suverenitu. Můžeme toho dosáhnout po dohodě s globálním prediktorem? Tak to souhlasíme. Bereme si stále více a více suverenity a stále více se z nás stává centrum, alternativní centrum koncepce řízení konceptuální moci. Jsme konceptuálním centrem, opět světu ukazujeme svou koncepci. Globální prediktor teď nemá na výběr, na jinou planetu odletět nedokážou. A my si obnovujeme suverenitu výslovně na základě své ruské koncepce, na základě budování ruského světa. Nehodláme být zdrojovým přívěžkem globálního prediktora. Rusko je konceptuálně mocné. Proto je to teď celé o tom, zda je v souladu s národními zájmy národních států, aby se jim vrátila část výrobních kompetencí. Samozřejmě, že je. Řeší to otázky ekologie, řeší to otázky zaměstnanosti obyvatelstva, řeší to otázku zachování jejich národních kultur, svého jazyka, svého národního státu. A tak tomu napomáháme. Z hlediska Ruska to zcela odpovídá našim zájmům a z hlediska globálního prediktora jde o ústupek. Jenže nemohou jinak, než tady ustoupit, jinak přijdou o všechno a skončí to velkou katastrofou. A my musíme na tomto základě budovat svůj ruský svět, stát se centrem koncentrace řízení pro všechny státy a národy, které si chtějí zachovat své národní státy a své národní kultury. Východisko je jen jedno, vybudování ruského světa. To byla poslední otázka. Neustále tu probíráme různé, zdálo by se složité otázky, ale ony se zdají být složité jen proto, že lidé nemají dostatečnou úroveň znalostí o řízení složitých sociálních supersystémů. Znalosti o řízení složitých sociálních supersystémů jsou vyloženy v koncepci sociální bezpečnosti. Čtěte tlusté knihy vnitřního prediktoru SSSR, stávejte se konceptuálně mocnými. Braňte zájmy své i své rodiny. Přeji vám mírové nebe nad hlavou a štěstí. Do příštích setkání.
Vážení a milí přátelé, a já vám všem přeji samozřejmě totéž, co Valerii Viktorovič. Děkuji vám za pozornost. Valerii Viktoroviči za opět, tak jako vždy, brilantní odpovědi a výklad. No a paní Ireně Anery za neméně skvělý překlad. Mějte se moc hezky, dáme si písničku a následuje další díl knihy Já, Claudius, nebo tedy knihy spíš rozhlasové hry, vynikající mimochodem. Takže vás zvu k poslechu.